Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr David. Pan Petr David, údajně máte buď největší, nebo jednu z největších rukou v Česku. Ano. Ukažte. To je macan. Vy jste s tím byl na nějakých těch rekordech. Ano. A přeměřili vám tu ruku. Měří 25,5 cm od zápěstí na... A ukažte, porovnáme ji s normální lidskou rukou. Kolik jich je? Ježišmarja. Už se mi to sype. Ukažte. Pro mě ready. Tak je malinký. No ne. Je mě tak je malej mončičáček. Prosím vás, koukám, že máte snubní prsten. Mm-hmm. Kdo vám ho vykoval? Tak ten snubní prsten jsem si dával, dělal předlohu nejdřív. Ano. A potom jeho ve zlatnictví, jakoby zlatnická firma vyrobila. Vyrobila na zakázku. Ano. S tím, že se chlapi sešli a vykovali prsten. No, ale na druhou stranu, vy máte velkou ruku jaksi tím rozměrem, tou dílkou a i takovou macatou. No. No a občas i malou. Občas? No, tak jsou třeba Ukrajinec, který má hodně velkou ruku. Já vím, a ten už nemá tělo, zřejmě. To je chodí sluch. No, ale pardon, ještě bychom měli říct, vy pracujete jako strojník, nebo? Strojník na vodní elektrárně. A tam se to hodí, ne? Na kohouty, nebo tam? Prostáčím turbínu. No ta. To jinde dělají stroje a vy to děláte rukou, že jo? Házdar, Zuzko a... Anka Silák taky. Jo, a... Tak ono s tím ale museli být určitý problémy taky s tou velkou rukou, že třeba rukavice, to si asi nepořídíte. No tak rukavice pracovní nepoužívám. Nebo si je můžete ušít z pytle nebo z něčeho takového. No ne, tak pracovní rukavice to vám asi ve firmě nedají, že? Ale i kdybyste chtěl proti zimě, ale zase na tuhle ruku možná zima vůbec nepůsobí, ne? No tak já jsem si nechal udělat ušít, protože rád sportu na kole, tak jsem si nechal ušít... Máte berany asi, ne? Jak velký máte ty berany? Jsou asi berany, že jo? To, co máme na saních, vy máte na kole, ne? No, mám tam málo placu, jo. Málo a vy jste celkově jako velký, že jo? Kolik měříte? 198. No, čili vy jste jako... A vážíte? 134. No, prostě všechno nad 100. Ale vy rád sportujete na kole. Ano. A jinak s těma rukama, vy jste se naučil ještě nějaký zvláštní dovednosti, jak jsem čel? No tak já jsem, když to vezmu úplně, když jsem s tím začal, tak to bylo vlastně na vojně. Nám vozili čaj na bránu, my jsme byli jakoby... No takhle, hlavní... myslel, že to využili vojensky nějak, že čapnete nepřítele v údolí. Pojď sem, ty grázle. Vy mi řeknete čaj na bráně, čověče. No to, když jsem byl na bráně, ale jinak jsem šacoval letadla. Letadla. Letělo pod sem, pojď, my ti dáme palivo. Ano. No ne, ale tam jste začal jako se s tím zaobírat. No ne, vy prej umíte tady, na to máme připravený ty vajíčka, nebo co? Abych ještě než ukázal ten prstínek, jak jsme mluvili o tom. No. Tak ten je vlastně ukažte. Větší jak 20 koruna. Ano. No on je... Jako, 25. Tohle je daná 20 koruna v podstatě. Ale, no dobře, a vy se na tom nějak zakládáte? Ne, ten prstínek jsem si udělal nejdřív předlohu. A jo, ale vy to hodně s tím žijete, tím prstínkem. Říkáte, jste si udělal tu předlohu, no předlohu, kroužek jste udělal, ne? No kroužek, na soukstru. No předlohu. Dělal jsem kolo, šel jste ke Zlatníkovi a řekl jste tohle, a on řekl... Přijď pozejtří. Vy to tady popisujete, ale jak kosmický výzkum, člověče. No, ale... Dobře.
Tak to je ten prstýnek, no. A pak máte co ještě teda? Pak máte to s těma vajíčkama? Ano, dám na hřbet ruky 21 vajíček. Dobře. Ty vajíčka máme tady nachystaný. Tak to můžeme zkusit. A jak jste na to přišel, dávat si vajíčka na hřbet ruky? Já se si podívám, kolik no, já si tak... dám na hřbet. Podržte mi ho. Já si dám tři... prsty trošku. To mi propadne. Ne. Jo, takhle, au! Já jsem basketbalista, víte? Tak to uděláme spolu, no. Potřebujete mě k tomu, ne? Umíte sám. No, tak za chviličku, malý moment. Kolik jich je? Ježišmarja. Už se mi to sype. No asi jo, asi křepelčí. No mě to nervuje. Pojďte, dáme něco jiného, ne? Bych tam dáte 21 jinak. No, ano. Takhle. Dneska se to... No, blbej den. Taky nějaký divoký vejce, dáme to zase zpátky, pojďte. Dáme to semlé. A tady nám přinesli nějaký flašky. Co umíte s těma flaškama? Tak já tu třeba tyhle ty menší, ty 3-litrový sklenice, tak ty zvedám za průměr. Počkejte. Zvedáte za průměr? Za obod, no. Za obod. Takhle. To zní divně, zvedáme za průměr. Přitom je to docela jednoduchý, to, co děláte, ale zní to tak jako... No tak ukažte schválně, jaký zvednete za průměr. Jo, takhle, že je. Počkejte, pane Davide, já se to zkusím nějaký, jo. No a čili, že ji jako neberete tady, jo. No tak to nejde. No a teď. Tuhle já zvednu za hrdlo jako nic. Ukažte. Pro mě ready. Ježíš, to je vědy tady ze sklenicí. Jo! Vy jste ale ženatej, že jo? Ano. A už jste někdy paní pohladil? Ano. A dobrý? Nic se jí nestalo? No ne, jestli pak nebyla z toho nějaká pochroumaná nebo tak? Zatím ne. Umíte s tím jako jemný úkony taky? Určitě. Ukažte. Nějaký jemný takovej... Já nevím, co myslíte, jako jemný. Něco jemného. Basketbalový míč zkuste ho. No to on vezme jako... Ale to je dámskej. A to je tenisák pro něj. To je tenisák. Medicinbala je neunesl. Tenisák. Ne? Ale já vám ukážu, jestli s vámi umíte jemně. Takhle, jestli mu umíte třeba na čechrat jemně. Jemně. To je můj Mončičák, nebo jak se jmenuje. To jsem dostal. Tak a jemně mu načechrejte ty vla... Ne jemně, pane Davide. Ne na něj. Vy ho chcete vzít za průměr, jemně. Hele. Jemňounce ho načinčám. Ne. Jste mu rozmašíroval mozek, člověče. Jemně, něžně, jemňounce, tak je malinký, no ne, jemně, tak je malej Mončičáček. No je to daň, učitel. Má to své výhody, ale v té jemnosti jsem lepší. Petr David! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shanu, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.